VIP zprávy jsou připravené, vítám vás u nich a přeji prima čtvrteční večer. Ikona českých dětí, herečka a zpěvačka Dáda Patrasová měla v loňském roce několik zdravotních problémů. Teď se konečně dostává zpět do formy. My jsme ji zastihli u lékaře na komplexním vyšetření a víme, jak na tom je. Podívejte se. Těhotenství modelky Agáty Hanichové bylo celých 9 měsíců ostře sledováno. Budoucí maminka může porodit už každou minutou. A tak štáb VIP zpráv zjišťoval, jestli je na roli matky opravdu připravená. Americká herečka Eva Longoria, známá ze seriálu Zoufalé manželky, se pustila do mnohem odvážnějšího projektu. V novém filmu si zahrála žhavou erotickou scénu se ženou. Pánové a dámy, jste-li zvědaví, tady to je. Zpěvačka Dara Rollins je opět na startu. Vydává album Nebe, peklo, ráj, které popisuje její pocity po nešťastném roce, který zažila. Dara nás pozvala do Bratislavy na natáčení nového klipu. Takže teď vám nabízíme malou ochutnávku nejen z videoklipu, ale i pohled do Dařina soukromí. Z VIP zpráv je to vše, teď romantika ve filmu Letní slunovrat. Těším se na vás i zítra, prima večer a na viděnou.